Dobrý den, my jsme žáci školy u školské zahrady, třídy 8A. Já jsem Maja Hulešová, tady je Anna Hartmanová, Zuzka Chytrá, Anna Lebedová a Hinek Šebek. A my bychom vám rádi představili životní příběh pana Miloše Rejchrta. Pan Miloš Rejchrt se narodil rodičům rok po druhé světové válce. Ve 4 letech se společně se 2 staršími bratry odstěhoval do Prahy. Od roku 1951 se stává Pražákem a Praze zůstává věrný do dnešních dob. Kluk křtěný Vltavou strávil své dětství Spartou na Štvanici, objevováním pražských dvorků, hraním fotbalu a neorganizovaným trávením času. Vyrůstal v křesťanské rodině a proto o některých věcech ve škole nemluvil, ale plnil své školní úlohy, učil se písničky o partizánech a pionýrech, ale doma zpívala písničky o Pánu Bohu. Prázdniny trávil v táborech, nenápadně církevních, musel k babičce na venkov do Vilichovek. Idyla venkova ho nelákala, těšil se vždy na návrat domů do Prahy. Vždy snil o kariéře evangelického faráře. Po studiu na gymnáziu nastoupil na teologickou fakultu, kde ji studovali jeho bratři, kteří chtěli vystudovat jiný obor, ale nebylo jim to umožněno, neboť jejich otec byl kazatelem Jednoty bratrské. Při pobytu u rodičů v České Skalici prožíval sovětskou okupaci roku 1968. Obdivoval lidi, kteří chodili na demonstrace, ale uznal spíše odpor vyjadřovaným myšlenkami. 1.10.1968 cestuje vlakem do Švýcarska na roční studijní pobyt a zpovzdálí vše sleduje. Již tenkrát mu bylo jasné, že naše země patří na západ. O komunistickém režimu mluví s nadhledem. Od roku 1972 nemůže kázat. Během následujících let se stává kotelníkem v České Lípě a v Národním muzeu v Praze. Všímá si lidí, kteří i v této době jdou proti proudu. Věří, že ve zlých režimech se lidi můžou zachovat jinak, než k čemu jsou nějakým způsobem tlačení. V letech 1980 až 1981 se stal mluvčí Charty 77. Moderoval setkání v Bytech a reprezentoval myšlenky před světovou veřejností. Podpisem této listiny se dostává do hledáčku STB, je poslal kontrolu, policisté hlídali před domem, zaznamenával návštěvy a byl zván na výslechy. Ve vězení se setkává s mnoho známými osobnostmi. Při svém pobytu ve Švýcarsku uvažoval o emigraci, ale nakonec se vrátil do Prahy. Ovlivnil ho výrok pana profesora Matějčka, člověk má zůstat tam, kde ho pán Bůh postavil. Po revoluci se mohl vrátit k práci faráře. Je vždy optimistou. Jeho motto Naděje nezahambuje ho provází celým životem. V dnešní době je v zaslouženém důchodu a užívá si volného času. Závěrem bychom chtěli poděkovat panu Rejchrtovi za to, že nám umožnil vyslechnout si jeho životní příběh. Organizaci Postbilm a zejména paní Hubkové, naší paní učitelce Erice Duchkové za pomoc celým projektem i organizací. Rádi jsme se zúčastnili tohoto projektu, protože jsme se dozvěděli více z historie.